Milí diváci, vítá vás Merit. Nejen jídlem živ je člověk a proto si dnes dáme pořádnou porci výživné kultury. Tentokrát Kurt a Syd na půdě, a to doslova, v podkroví Malostranské besedy. A mým dnešním hostem je režisér Pavel Košetka, režisér nové inscenace Kurt a Syd na půdě, tedy doslova na půdě, v podkroví Malostranské besedy. Inscenace Kurt a Syd od britského dramatika Roye Smilese. Proč jste si vybrali téma, jehož hlavním hrdinou je Kurt Cobain a Sid Vicious? Tak ono to byla na začátku víceméně náhoda, protože tady tuhletu hru nám doporučil kamarád, který viděl od studentů Jamu v Brně. Takže a nám oni tak hezky vyprávěl, že jsme si ji vyžádali a přečetli a i hned nás zaujala. Já jsem samozřejmě byl taky fanouškem Nirvány a Kurta Cobaina, takže mě to i hned přirostlo k srdci. A ve chvíli, kdy jsme ještě spatřili tady půdní prostory Malostranské besedy, které jsou proto úplně jak stvořený, tak v tu chvíli jsme měli jasno, že tuhletu hru tady prostě musíme uvést. Připadáš mi zmatený. Jsem zmatený. Kurva, nevím, kdo jsem. A kdo jo? Ty aspoň víš, jak se jmenuješ. Jo, to jo. A je to tajný? Kurt. A jaký podle vás byl Kurt Cobain jako člověk? Komplikovaný rozhodně, to je asi nejjednodušší odpověď, ale já si myslím, že ani Kurt Cobain nevěděl, jaký je člověk, protože se potýká se spoustou problémů. On vlastně odmala nikam nepatřil, měl velký pocit, že mu nikdo nerozumí, od rodičů, od spolužáků ve škole, od svých lásek, stále se cítil takový ublížený a proto vlastně začal psát tu naštvanou hudbu, ze který se chtěl vypsat všechny svoje křivdy. Zároveň trpěl depresemi, trpěl hyperaktivitou, na které bral léky a postupně se mu vyvinula závislost na heroinu, kde se samozřejmě ta osobnost úplně rozjíždí, takže těžko říct, jaký byl Kurt Cobain člověk. Trošku to nastínujeme v naší hře samozřejmě, ale myslím si, že názor si bude muset nakonec udělat každý sám, protože samozřejmě nikdo z nás jsme Kurta Cobaina neznali, takže můžeme poskytnout jim nějaká vodítka, co známe z faktů a pak už je to na divácích. Jak jsi se dostal dovnitř? Kam? Sem do baráku. To je tvůj barák. Jo. Nevypadáš jako ten typ. Čím to je, že tvorba Kurta Cobaina oslovila celou jednu generaci a oslovuje neustále další generace? Já si myslím, že je to právě ta autentičnost, protože on začal psát písničky, že by chtěl s kamarádama založit band a být slavnej, ale on psal písničky proto právě, aby se vypsal ze všech svých problémů a aby se z nich mohl vyřvat. A právě tím si myslím, že to je autentický. Jaký vy máte vztah k hudbě Nirvány a k hudbě Sex Pistols? Já jsem poslouchal hudbu Nirvány, když jsem dospíval a přiznám se, že k hudbě Sex Pistols nemám vůbec žádný vztah, že to už je na mě moc křičení a vlastně jsem neměl ani moc potuchu o tom, kdo Sid Vicious je. To jsme si museli já osobně teda hodně nastudovat v různých dokumentech. A on i teda britský autor Roye Smilese si udělal velkou rešerši, my jsme samozřejmě kontrolovali ještě jako všechno, co v té hře zazní. A vlastně jako všechno, co v té hře je, taky jakoby autentický a lidi se dozvědí spoustu zajímavostí o životech těch dvou lidí. Jsi feťák? Podle novinářů jo. Co ty ví? V mém případě všechno. Kdo z nich si myslíte, že měl větší problém jako s drogama? No tak to nedokážu moc posoudit, ale rozhodně větší problém sám se sebou měl Sid Vicious, protože to byl úplně šílenec. Kurt Cobain byl přece jenom trošku přemýšlivější typ. Ale Sid Vicious byl prostě úplný blázen, ten prostě žil jenom heroinem, jenom punkem, prostě řezal se do hrudi, kde snášel ženský v podstatě, byl takový fakt jako úplně šílený blázen, takže to oproti tomu Kurt Cobain byl velký feminista, bojoval i ve své době za práva gayů
a tak dále. Takže jako rozhodně si myslím, že větší blázen z nich byl Sid Vicious a i teda svůj život ukončil heroinem mnohem dřív než Kurt Cobain, který se zabil ve 27, ale Sid Vicious se předávkoval už v 21 letech. Na vulgaritě není nic špatného. No to kurva není. Angličani vynalezli nadávky. Jo? A myslel, že jste vynalezli fotbal. Hned po nadávkách. Stejně v něm stojíte za hovno. Stojíme za hovno i v nadávání. Ale moc nás nesuď, jsme fajn lidi. Takže ten protipol jste zvolil vlastně hlavně z jakého důvodu spolu s dramaturgem? Tak on ten protipol zvolil hlavně autor té inscenace, britský autor Roy Smiles, a myslím si, že to je krásný protipol, protože vlastně Kurt Cobain, kdyby si chtěl s někým popovídat, tak si právě vybral Sida Viciousa, kde on říkal Kurt Cobain několikrát, že to je jeho idol. Přitom Sid Vicious ani neuměl hrát na ty nástroje, na který hrál, takže je to vlastně takový, je to vlastně zvláštní paradox, že někdo také přemýšlivý si vybral za svůj vzor někoho, kdo byl takovej blázen. A myslím si, že se to skvěle doplňuje tady v této hře a kluci to i skvěle stvárňují, že jsou to dva protipoly, který si postupně k sobě hledají cestu. Možná proto máš tak znetvořený ksicht. Nemám znetvořený ksicht. Ne? Tak jsi prostě jenom hnusnej. Jsem hnusnej? Ale jenom v denním světle. Zaujalo mě, že samozřejmě nejde o komedii, ale objevuje se tam i dost drsný humor a občasně se publikum může v té inscenaci i zasmát. Probíhají tam velké emoce, životní zklamání, rozčarování. Tohle všechno se tam objevuje. Jak to, že se může publikum smát i při hře, která se odehrává v průběhu posledních chvil lidského života? Jak vlastně pracujete s tím humorem? Ona ta hra je tady v tomhletom velmi pestrá, že ona fakt střídá strašně rychle vážné scény se vtipnýma scénama a já si myslím, že mě tady ten černý humor a trošku morbidní je docela blízko osobně, proto právě jsme i tu hru vybrali, protože se nám to líbilo a je to dost často takový ten humor, kde se zasmějete, ale zároveň vás u toho zamrazí, což mám strašně rád, že se vlastně i hned jako zamyslíte vlastně, jako jestli bych se tomu vlastně ještě měl smát nebo ne. Včera jsme měli tady první diváky na Generálce a vlastně nás překvapilo, jak často se smáli. Já jsem teda nečekal, že by se smáli tolik. Ale je to dobře, ale já si právě myslím, že by se život neměl brát moc vážně. I samozřejmě, když jde o takhle vážný témata, samozřejmě pak, ale není potřeba se tomu úplně vysmívat. Myslím, že tady je vkusná hranice mezi tím, co ještě humor je a kdy je potřeba to brát vážně. Že by se člověk mohl trošku zasmát a vzít odlehčeně i tu smrt. Ano. A taky ty postavy se umějí zasmát sami sobě, což já taky jako cením u lidí velmi, když se člověk umí zasmát sám sobě. A jako humor je pro mě neoddělitelnou součástí života a rád bych se smál i na smrtelné posteli. Překvap mě. Promluvili jsi prostě v přímém přenosu v televizi. Použili stejný slovník jako děcka denně na tisícovkách hřištích. Urazili tím síť maloměšťáků na předměstích. Anální hordy zmrdů schovaný za záclonkama. Anální síť záclonek se urazila. Dočetla jsem se, že autor Roy Smiles celoživotně bojuje s alkoholem, že ho to i dost inspirovalo právě při psaní této hry. Vy jste se s autorem osobně někdy setkal? Povídal jste si s ním o té hře? My jsme se o sobě nesetkali, ale dost jsme si toho napsali, protože vlastně právě k této hře jsme získali přímo přes něho. A získali jsme od něj vlastně i nejnovější verzi této hry, protože on ji i několikrát přepracovával, protože strašně rád jezdí se koukat na své hry do zahraničí a strašně rád i pozoruje různé překlady. On sám překládá do několika jazyků, takže ho strašně baví ty drobné niance a chce se přijet podívat i za námi, strašně nám fandí, pořád se o to zajímá, nechává si posílat fotografie. I jsme s tím rozebírali nějaké drobnosti z překladů, abychom byli přesní v tom, co chce sdělit tím divákům. A akorát teďka bohužel bojuje s rakovinou střev, takže teďka nemůže cestovat, ale říká, že jakmile bude moc, tak za náma moc rád přijede. Kurt Cobain byl vlastně jeho celoživotní inspirací, že on je i o pár let vlastně starší, že jo.
takže on, nevím do jaký míry Sex Pistols, to jsem se nedočetla, ale že to byl možná nějaký jeho idol, co si o tom myslíte? Myslím si, že on sám tady tu hru má asi nejradši ze svých her a právě my jsme se ho i ptali, čím si vysvětluje, že ta hra je z jeho her, on jich napsal strašně moc, teďka nechci lhát s tím číslem, myslím, že kolem 50-60, proč tato hra je jeho nejslavnější a on právě odpovídá, že v tom zanechal kus sebe, protože právě Kurt Cobain byla jeho výrazná inspirace a člověk, kvůli kterému stálo za to se prostě ponořit takhle hluboko do depresí člověka a napsat o tom hru. Ty vole, asi makám ve špatném oboru. Jo, v jakém oboru ty makáš? Mohli být třeba potulnej obchodník. Prodávat hajzl štětky maloměstským svidím. Jo, nemáš nějaký vzorky? Dobrá otázka. Ne, všechny jsou v hajzlu. Jaké téma pro vás osobně ve hře nejvíce rezonuje? Pro mě asi nejvíc téma závislosti, protože závislosti jsou stále kolem nás a dost mě vlastně překvapuje, kolik lidí doteď má Kurta Cobaina za svůj vzor a mladých lidí především. A myslím si, že je i důležitý poukazovat na to, že nebyl takový svatoušek a rozhodně to, co se mu nestalo kvůli tomu, že by měl deprese a byl nějaký ublížený, ale prostě zvolil životní styl, který nebyl slučitelný s nějakým dlouhodobým životem a to především tím heroinem. Takže pro mě tam to téma těch drog a nějakého se smíření s nimi je docela zajímavý. Že myslíte, že na to v dnešní době je hodně důležité upozorňovat? Určitě, protože konzumace drog stále u nás roste, to si můžete přečíst v každý novinách všichni a asi to víme. A hlavně mladí lidé si to berou jako součástí životního stylu. A myslím si, že by bylo dobré, i kdyby viděli ty stinné stránky, i právě třeba na někom známým, to nějaký známý osobě, o který třeba ani nevědí, kolik mu ty drogy vzali. Moc děkuju. Jaká myška? Co? No Mickey Mouse nebo Speedy González? Rozhodně ta mexická. Ale nezapomeň, že Mickey Mouse mohl šukat mini. Říká se, že prcal spíš Goofyho. To se nedivím, že byl pořád tak vytlemený. Čím vás nabídka na roli zaujala? Kdo by si nechtěl zahrát Kurta Cobaina. A myslím si, že i ten prostor samotný, který je krásný a úplně vybízí k tomu inscenovat tuhle hru, která se odehrává v tom nějakém prostoru, v tom pokoji nad garáží, kde se zastřelil. A taky takhle ve 2,5 hodiny hru utáhnout, to je zároveň výzva, ale zároveň jsem se na to těšil. Určitě úplně stejná odpověď a zároveň, jak říká Tomáš, ten text je jako geniálně napsaný. Ještě jsem se jako nesetkal s něčím takovým a jako ta možnost zahrát si to ve 2 takovouhle hru je něco skvělého. Každý tam máme prostoru, každý tam má tolik hereckých oblouků, že je tam opravdu prostor na to se vyřádit. Linusa ze Snoopyho chránila jeho deka bezpečí. Já mám tuhle pušku. Máš ještě nějaký? Mohli bychom dát duet. Ne. Policajti mě zabavili. Jaký jsi měl? Beretu 380, Taurus 38 a poloautomatickou pušku Colt. To je kurva větší výzbroj, než má švýcarská armáda. Chtěl jsem jenom něco, s čím se můžu doma ubránit. Před Vietkongem? Jaké téma pro vás ve hře nejvíc rezonuje? Pro mě asi rezonuje nejvíc nějaký vztah citlivějšího člověka k mainstreamu a ke světu a hledání nějaké pravdy v životě. A pro mě bylo hlavní téma ten samotný Kurt, protože když jsem to četl, tak já se s ním dost stotožňuju v některých názorech a v pohledech na svět, takže no, proto. A v jakých pohledech a názorech na svět se s ním stotožňujete? Co máte s Kurtem společného? Asi nějaký nihilismus nebo cynismus. Já si taky asi jako Kurt myslím, že svět je jenom hromada
hromada něčeho a často jsem takhle nihilistický jako on. Nejsem asi na tom tak blbě jako on. A co byla ta další otázka, pardon? Co máte s Kurtem společného? Já podobně jako on se hodně věnuju hudbě. Ne úplně na té stejné úrovni, co on. Ale hudba, nějaký se vyrovnávání, ať už úplně jinou slávou, tím nemyslím si, že bych byl vůbec nějak slavný, ale dávám svůj kůži na trh, takže jistým způsobem jsem na tom podobně jako on. Blondětý vlasy. A blondětý splihlý vlasy. Hej, Roberts, kámoš náš, kámoš náš, kámoš náš, hej, Roberts, kámoš náš, střílí poldy. Jaký máte vztah k hudbě Nirvány a Sex Pistols? Obří. Já jsem Nirvánu poslouchal, já jsem už to říkal, že měl jsem jí spojenou, když jsme s tátou jezdili na fotbalové zápasy, tak to bylo první a potom Nirvana pro mě byl ten klíč a ta cesta k tomu najít ty Sex Pistols, u kterých jsem asi teda ještě vydržel díl. Já jsem hodně jel Nirvánu, když jsem byl mladší. Vlastně když jsem se začínal učit na kytaru, tak jsem hodně poslouchal Nirvánu a učil si ty jejich songy, takže první věci, co jsem se učil, byly fakt Smells Like Teen Spirit a podobně, Come As You Are. Jednou na festivalu v Readingu mě přivedli za klukem s leukémií. Jako kdybych ho mohl vylečit dotykem, jako sám velký Jesus. Byl to fajn kluk. Měli jsme toho spoustu společného. Oba dva jsme si cítili na chcípnutí. Jenom s tím rozdílem, že on fakt umíral. Propadal jste někdy beznaději? Určitě. Ano, taky když jsem se nemohl naučit text poslední scény, tak jsem byl tak beznadějný, že to ani víc nešlo. A v nějakém jako fakt vážným slova smyslu, že jste třeba uvažovali jste někdy o sebevraždě? To je dost drsný téma, i když vlastně po tomhle představení asi ne. Já určitě ne. Já naštěstí musím říct, že taky ne. Jo? Museli ti vypumpovat žaludek. Když to říkáš. Rock'n'rollová seberestrukce, všechny tyhle ty kliše. Tvoje máma tě prosila, abys nevstupoval do klubu Janis Joplin, Jimmyho Hendrixe a další. Jo, nevypadalo, že by to tankovalo, no. Jaký je pro vás nejsilnější moment té inscenace? Nejsilnější moment asi pro mě je, který už se blíží ke konci, když ten Kurt v tu chvíli fakt neví, jestli to má udělat, nemá to udělat, asi ho přemlouvá a mluví tam krásně, má tam krásný monolog o tom, že přesně, že svět je na nic, nic není krásný ve světě, žádní ptáci, žádná duha, ale že ta hudba dělá hrozně moc, že hudba mění barvy na stěnách a dokáže probudit z letargie, to je pro mě nejsilnější moment. Pro mě je to ten převrat, právě jak říká Tomáš, tohle finální vlastně, když tomu Sidovi začíná docházet, že mně se hrozně líbí ta věta, svět už takhle stojí za hovno a ty se ještě chystáš zabít, tak asi nepotřebuješ, abych se ti u toho smál do ksichtu. Zatímco na začátku se mu fakt do ksichtu směje a vlastně vůbec netuší co, že jo, a pak to přijde do toho převratu, kdy vlastně z toho vtipálka je nakonec vlastně ten, co se snaží zachránit, tak to je pro mě ten silný motiv. Pokaždý, než jdu na stage, tak krvácím. Ta bolest je nesnesitelná a pak si dám dávku heroinu. A je po bolesti. Ale v tom přímě jsem to trochu přehnal. Tam jsem si dal jednu, ale bolest neodcházela, tak jsem si dal další, až jsem se předávkoval. Jak vnímáte ten temporytmus té inscenace? Přišlo mi, že ten text je skvěle napsaný, i skvělý překlad, pravdu. A jenom celé, jako kdyby to občas plynulo v jedné lince, že tam za mě možná trochu chyběly dynamičtější zvraty, i když teda pravda je, že byl pro mě hodně silný moment to, jak právě tam byl ten moment se vztahem Kurta k jeho dceři a potom výčitky ze strany Sida, nebo přízraku Sida. Dali by se dialogy zhustit podle vás, anebo je délka akurátní?
ale myslím si, že ta hodina a půl bez přestávky, a když se teda podívám na představení, který se hraje večer a vidím, že má jenom hodinu a půl bez přestávky, tak na něj asi bohužel půjdu radši, než kdyby to bylo 3hodinový představení, bohužel, i když může být lepší. A temporytmus je tam hodně jiný, asi ne úplně v nějakém celku, protože v důsledku se tam vlastně, tam nemůže přijít žádný zvrat. A máme hodně jiný temporytmus já a Dan, protože ten Kurt je na začátku fakt připravený k tomu se zastřelit a on ho furt popichuje a pak se to v průběhu proměňuje, že ten Kurt už se taky uvolňuje, ale na konci to stejně skončí tak, jak to skončí. Já si myslím, že ten temporytmus byl problém hlavně na začátku, protože my s Tomem teď už máme dost ty energie jiný, tak jak by to asi mělo být, ale u mě byl hlavně ten problém na začátku zkoušení, že jsem tu energii hodně od Tomáše přebíral. A to vlastně potom se slilo do té jedné linky, což si myslím, že už není, a to tvoří to, že to občas, nechci říkat rychlejší, pomalejší, ale nějak jako emocionálnější a naopak někdy strohý a britsky vtipný, a že tohle to jsou ty rozdíly toho temporytmu, protože všichni víme, jak to skončí, že jo. Přijel s Johnny Thundersem. Jako příručák s funkční dírou. Měla vybraný vkus. Nejdřív jela po našem zpěvákovi. Jak se to panu Latenovi líbilo, co? Vůbec. Přišla mu naprosto odpudivá. Měl se podívat do zrcadla. Tak nakonec klofla Sydneyho. Jo, je to jako skvělá, naprosto skvělá hříčka se slovy, s filozofickými různými tématy, které jsou tam proměňovaný a variovaný jako v různých dialektech a mezi řádky člověk může vyčíst i spoustu nějakých memů, jako gloss, třeba i z právě hudebních nebo společenských jiných témat. To je strašně inspirativní, teda to pro mě bylo, děkuju. Můžu k tomu něco? Já jsem se teda na začátku, když jsme poprvé četli ten text, tak jsem se hodně bál, jako kolik toho ten český divák dokáže pochytit, protože i já jsem toho spoustu nepochytil, když tam citujeme ty písničky a odkazy na ty britské kapely, tak no, měl jsem z toho strach, že to nebude vtipný často. No ale i přesto, že to bylo poměrně dost vulgární, tak mi vůbec nepřišlo, že by tam byly nějaký vulgarity navíc, nebo že by to nějak rušilo. Překlad byl naprosto úžasně přesně udělaný tak, aby to akorát sedělo, myslím, těm hlavním charakterům a působilo to přirozeně a autenticky. Děkujeme za to moc. Spíš... Jak se vám to hrálo celkově? Jsem se chtěla zeptat, jestli jste třeba nebojovali právě s pocitama nějaký nejistoty. Já jsem určitě bojoval s pocitama nejistoty v té stylizaci divadelní, protože původně jsem to měl vymyšlený tak, že ten Kurt na začátku těsně předtím, než se zabije těsně předtím, než se nezabije, tak, že je úplně v jiném světě, že jako má pomalu zavřený oči a mluví polohlasem, jenomže jsme zjistili, že to úplně nefunguje pro diváky, kteří sedí v posledních řadách nebo vlevo nebo vpravo. Takže jsem byl nejistý v tom, jak najít tu míru vlastně na jednu stranu filmového herectví pro takhle malý prostor a na druhou stranu té divadelní licence, aby se ty slova a ta myšlenka dostala ke všem divákům. Taky podobně, velice podobně a pro mě byl asi největší boj toho dostat tu energii toho Sida celkově jako ten živel, protože přece jenom, jak jste říkala už, že ten text nese spoustu jako filozofických věcí, narážek a tohodle, tak právě u toho Sida prostě pobírat tyhle ty věci pro něj je absolutně těžký, že jo? A aby prostě v tom pobírání těch filozofických věcí nestratil ten svůj živel, ten svůj oheň, co má v sobě, tak to pro mě byla asi jako nejtěžší zkouška z téhle role. Mrtvoly z hrobů nevylejzají, jenom v blbých zombie filmech. Možná máš pravdu. Možná jsem zombík. To by vysvětloval ten Oden. Vnímáte, že je inscenace spíš depresivní výpovědí o dnešní společnosti nebo varováním, třeba o dnešním vývoji společnosti, anebo má spíše inscenace přinést naději? No, dnešní společnosti to nevím, protože to se vlastně odehrává 94 teoreticky a Kurt už
Ale vždycky se to vztahuje samozřejmě i k dnešní společnosti. No to samozřejmě, to jsem chtěl říct, že jako od nějaké asi doby bych řekl asi té i globalizace nebo prostě industriálním posunem, tak když máme nějaký ty životní potřeby zaplněný, tak už vlastně musíme, tak řešíme nějaké jako jiné věci a dloubeme se sami v sobě. Asi bych řekl, že to se snaží přinést nějaký pozitivní pohled přes ten humor, ale zároveň to beru tak, že je to ten depresivní pohled do téhle doby, do hlavy Kurta Cobaina, s tím, že bych byl strašně rád, kdyby to někdo viděl a řekl si, jako tohle cítím podobně, ale nechci takhle skončit. Úplně stejně, já si myslím, že od každého trochu tam je na tu vaši otázku odpověď, ale souhlasím s Tomášem absolutně. V nouzi poznáš nepřítel. Sdílený problém, dvojnásobný problém. Kdo se směje naposled, ten se ti směje do ksichtu. Šprty nemá nikdo rád. Že třeba i dneska jsou lidi vyhořelí nebo mají velký problém s drogama, s alkoholem, s dalšíma návykovými látkama. Ten problém je možná větší než kdy dřív. Postupně, jak jsou třeba drogy dostupnější, lidi mají více možností, ale zároveň třeba nevidí smysl v tom, co dělají. Není to i něco, co rezonuje právě v dnešní době? Určitě, ať už to je s tím prodejem HHC se žvíkacím tabákem, tak jako je to mnohem víc dostupnější. A určitě je to téma pro spoustu lidí. Pro mě naštěstí ne, pro tebe? Pro mě taky ne naštěstí, ale jak říkáte, no, ty věci se rozvíjejí víc a víc, rychlejc a je to tématika, na kterou ta hra jako výborně naráží, podle mě určitě ze všech stran. Ale ti stejní zmetci začali kupovat moje desky. Ubohá lidská špína, kterou jsem opovrhoval, se najednou stala mým publikem. Není život zvrácený. Kolik desek si prodal? Až příliš. Milionově příliš. Překonali jsme dokonce i Michaela Jacksona, co postavil svoji kariéru na tahání se za péro, kurva. Co myslí Kurt v inscenaci tím, když říká neznásilňujte? Neznásilňujte. No. Rozhodně. Myslím si, že ten příběh s tou Poli a se vším je vlastně tak silný, že ta narážka jako tam jako jasná, no, že ten jeho osobní příběh, co vlastně Kurt byl velký feminista, a tohle si myslím, že je ten odraz, který v té hře je jako dost silný. Ještě jak říká ta jedna replika, že jim chtěli zakázat album kvůli písni Rape Me, znásilni mě, což ale není jenom o tom znásilnění, to je o znásilnění osobností prostě třeba v tisku nebo i v televizi nebo v bulváru prostě brát ty lidi s respektem, že to jsou taky lidi. Že se nemáme znásilňovat navzájem, zkrátka, a uznávat jeden druhýho a jeho hodnotu, osobnost a lidství. Tak proč tu pořád jsem? Proč jsem neumřel? To nevím. Jak dlouho jsem byl mimo? Asi 5 minut. A ty jsi ten čas nevyužil? Aby si zadováděl se svým neposedným ukazováčkem na spoušti? Za sebevraždil se Kurt, nebo byl zavražděn? Co myslíte? Za sebevraždil se. Já si myslím, že tam byl ten duch toho Sida, ten ho prostě sejmul. Ne, samozřejmě, myslím si, že to byla sebevražda. Co s Kurtem a Sidem bude dál? Kdy a kde diváci ještě můžou hru vidět? 15.1. máme tady v Malostranské besedě premiéru, 17.2. premiéru a pak přibližně 2krát do měsíce tady hrajeme. Je to tak, přijďte. Myslím si, že se to bude ještě vyvíjet, že to je docela řacha. Budeme se těšit, děkujeme. Děkujeme. Jsi živoucí legenda. Tak budu mrtvoucí legenda. Jsi hezoun. Co? Můžeš mít všechny kundíčky, na který si ukážeš. Já nedělám do kundíček, já dělám do lásky. No tak lásky, no. Představení Kurt a Sid mě donutilo zamyslet se nad svým vlastním životem a mnohé v něm zásadně přehodnotit. A pokud to chcete zažít i vy, máte příležitost 2krát měsíčně v Malostranské besedě. Těším se u dalšího divadla. Vaše Merit. Určitě přijďte, budeme se na vás těšit.